tu pleť jakoby zdokonalí. Ten vypadá fakt skvěle. Kdo by to byl řekl, že mi sedne make-up od... Čau lidi, já jsem Terka a vítám vás u dnešního videa. Nevím, jak je to dlouho, už to bude nějaká doba, co se mi dostal do ruky jeden make-up. A když jsem ho poprvé zkoušela, tak první, co mě trklo, je, že to je top make-up pro moji mamku. Moje mamka nesnáší, opravdu nesnáší, ona to prostě nesnese na obličej, nějaký hodnější make-upy, ona stačí jenom, když jí to barevně sjednotí, nepotřebuje nějak extra krýt, prostě ne, jenom chce tu barevný sjednocení. No a když jsem tady ten make-up zkusila, jsem si říkala, hele, to bude super pro ní. Mamka to vyzkoušela, nadšená, faktže nadšená. Make-up drží na její pleti, naprosto krásně, když moje matka má prostě nádhernou pleť, prostě je to mrcha. Ano, řekla jsem to o svým matce, já jí to klidně řeknu i do bočí, vůbec mi to nevadí. Ale ona má fakt jako krásnou pleť a na té pleti drží perfektně, bez ničeho, protože máma, ona není taková, jako že by se nějak jakoby extra líčila, jakože ještě báze a takhle, ne, ona prostě prdne make-up, nedá ani pudr, nic, ani korektor, nic, udělá si trošku v obočí, oči a vyrazí. No a já jsem si říkala, že vám ten make-up ukážu. A když tady nedávno u nás přespávala a ten make-up si vyzkoušela, tak prostě na té pleti nebyl vůbec poznat. Spíš ta pleť byla fakt jako jenom sjednocená, krásná, spíš krásnější. A vůbec nikde nezalejzal do poru, do vrásek, nikam. Jedná se o tento make-up od značky L'Oréal a mě se dostali do rukou 3 odstíny, ten třetí jsem dala mamce, ten byl hodně tmavý. A mám tady 0,5 až 2 very light a 2 až 3 light. Vypadají má tady kapátko a ty odstíny za mě... jo, je tady very light, pak light, light je na mě tmavý, very light je na mě velmi světlý a není to tedy dožlutá, je to spíš neutrální podtón, což mě celkem mrzí, jo, protože tady je vidět, že tam není nic mezi, když tady je 0,5 až 2 a pak 2 až 3. Takže to mě celkem mrzí, že tam není ještě něco navíc, protože já si myslím, že jsem něco mezi právě. A potom mám do žluta, takže bych ocenila, kdyby tam těch odstínů a potonu bylo trošičku víc. Každopádně o toho tady nejsem, abych teďko hodnotila odstín, protože dobře, když mi vlastně ty firmy to posílají, tak je logický, že se mi nemůžou trefit do mý barvy, to je prostě, to je nemožný. To je opravdu jako zázrak, když se vlastně takhle trefí, což tady u mě, když já jsem velmi dožluta, teď to sice tady trošičku podporuje ještě to světlo tady kulatý, který má lehký takový žlutý tón. Na pleť si nedám žádnou podkladovou bázi, protože chci, abyste viděli, jak ten make-up pracuje právě bez podkladové báze, protože zase ne každý z vás tu bázi používá a je potřeba vidět fakt práci jenom toho samotného make-upu. Jiný radši používá tenhle, protože tenhle se mi potonem víc přibližuje, ale zase je na mě moc tmavý. No tak, hele, já jsem ten světlej neskoušela, takže ho zkusím teď a uvidíme. K nanášení tohohle make-upu jsem si hodně oblíbila tento štětec od Sephory. Nemusí to být vyloženě konkrétně Sephora, ale jde o ten tvar, o tu hustotu toho štětce. Pracuje se mi s ním moc dobře a opravdu dobře se mi právě pracuje i s tím make-upem, že ten efekt je mnohem lepší než s houbičkou. Já jsem se ještě nepoužila tenhle ten odstín samotný. Hele, a je to. A jak dlouho mi to zabralo? Minutu? Ne, jako fakt minutu. Sice vy jste tady si viděli prostřih, nebo zrychlený záběr, ale mě to mohlo zabrat tak minutu, dvě nanášení. Jenom poloviny tedy obličeje a to jsem jako ještě jako... pro efekt, jo, ale co myslíte? Jo, vidíte, že ten make-up fakt jako nekryje. Nekryje, ale tu pleť jakoby zdokonalí. Ten vypadá fakt skvěle. Kdo by to byl řekl, že mi sedne make-up od L'Oréal? Mně přijde, že ty make-upy prostě od L'Oréal mi nesedějí. Přitom mě to mrzí. Já jsem jednou vyzkoušela True Match nějaký, nevím teďko. A nevím, jestli jich je teďko víc, upřímně tady tom teďko nemám zrovna přehled, ale nějaký takový jsem vyzkoušela a textura a všechno jako super, ale nesedl mi prostě, nedržel mi na té pleti.
No, ale tenhle ten používám teďko nějakou chvíli, teda použila jsem ten tmavší, abych byla upřímná. A trošičku jsem si tam hrála s tím, abych to zesvětlila, ale teď vidím, že jsem dělala velkou blbost, že jsem nevyzkoušela ten světlejší, protože koukněte se na to. Pokud máte širší pory, tak by vám tam mohlo trošičku zalejzat. Jo, mě tam malinko zalejzá do těch širších pórů. Jak je, není tak hutnej, je vodovější, tak se může stát, že takovýhle typ make-upu vám tam bude zalejzat, takže můžete použít nějakou... Ne, tričko ne. Stačí, že už tady mám tak flekt, jo. Jsem si koupila tady to tričko právě a mám tady už, když jsem to rozbalovala, nebo vlastně, když jsem to ještě nerozbalila, tak jsem se všimla, že tam je flek na rukách, protože já jsem typ člověka, který hrozně nerad vrací zboží. Prostě ne, tak jsem si ho prostě nechala s tím, že ho budu prostě používat takhle do videí jenom, ale jako další flek tam mít nemusí. Takže pokud tedy máte širší pory a máte problém s tím, že vám tam často zalejzá make-up, většinou ty hutnější make-upy tam nezalejzají, jenom tedy ty vodovější, ale pokud byste chtěli tenhle ten make-up používat, není to nic strašného, není to nic jako, co by bylo vyloženě něco jako katastrofálního, to vůbec ne. Ale někomu by i tohleto málo mohlo vadit, takže to doporučuji nějakou vyhlazující bázi. Jako ten je fakt skvělej. Tady jako ten, jako nečekala jsem, že někdy něco takového řeknu o make-upu, který téměř nekryje, protože víte, že já ráda kryju. Ale poslední dobou jakoby nepociťuju nějak potřebu extrémně kryt, když tak použiju korektor. Naopak mě baví ta lehká textura, fakt jako na té pleti není cejtit, vůbec není cejtit. A případně, že byste se ho někde setřeli, tak to nebude zase tolik poznat jako třeba u těch více krycích make-upů. Jako já jsem fakt jako nadšená z ní. A teď jsem ráda, že jsem vyzkoušela ten světlejší, protože já jsem si myslela, že na mě bude až moc světlej a ještě k tomu jiný podton, ale jako já si myslím, že tohle to je fakt paráda. Já použiju korektor od značky Nabla, což je teďko momentálně můj nejoblíbenější korektor, protože fakt krásně kryje. Na fixaci kolem očí použiju tento sypký pudr od X1 Cosmetics, je to 1.0, což je můj odstín. Je super, že právě díky tomuhle make-upu, který mi vlastně sjednotí tu barvu, pokud se moje pleť bude udržovat tady tom stavu, tak mi stačí fakt jenom troška korektoru a nepotřebuji dávat silnější vrstvu make-upu, protože i když udělám hodně tenkou vrstvu make-upu, tak prostě furt je ta vrstva trošičku silnější než vlastně tento make-up. Samozřejmě je tam tady mnohem méně pigmentů než vlastně v tom více krycím. Takže se nemusím bát tady vrstvit další produkty, ale jako ten make-up je fakt super. Pokud se vám neukazuje, že mi vyšla nová videa, protože se mi často stává, že se mě ptají holčiny jako a kdy vyjde tohle a natočila by si tohle video a přitom já jsem ho třeba natočila týden zpět, jo, a oni jakože vůbec o tom nevědí, tak prosím vás, normálně si klikněte na mém kanále, myslím, to je na zvoneček a budete dostávat upozornění na každý nový video, který vyjde. Jako tvářenku použiju tuhletu od X1 Cosmetics od stínu Jet Set Glow, což je jedna z nejpřirozenějších a jedna z mých nejoblíbenějších tvářenek. A teď použiju můj dlouho nepoužívaný, ale velmi oblíbený rozjasňovač od Nabla, je to Amnézia a je to naprosto úchvatná záležitost. Dvakrát jsem se snažila teďko dát štěteček, kartáček zpátky do řesenky a dvakrát, proč ne? A jako rtinku použiju tuhletu od značky Lime Crime, která mi teďko dorazila. Takže teď mi dorazil vůbec jako balíček s plnou kosmetiky a vím, že jsem si tam právě vybírala tuhletu rtinku a říkala jsem si, že ji teď vyzkouším, takže jsem na ní hrozně zvědavá. No, ten odstín je trošičku jiný, upřímně, než jsem čekala. Na té fotce se zdál trošičku doružová a světlejší, ale teď nevím, jestli to je těma stránkama nebo mým notebookem. Každopádně ten odstín taky moc pěkný, hezky to zasklo do matu a nelepí. Tak to by bylo z dnešního videa všechno. Já musím říct, že by mě nenapadlo, že mě někdy zaujme takovejhle make-up. Vodový, vlastně
make-up, který nekryje, jenom sjednocuje barvu, což jako třeba mně se to na ostatních líbí, ale třeba já u sebe preferuji spíš právě více krycí make-upy, ale tenhle ten make-up mě úplně dostal. Vypadá na pleti skvěle, kombinuju ho s více krycími tedy korektory, takže zakryju, co potřebuju, ale zbytek tam mám jenom to barevné sjednocení a to mi bohatě stačí. Ještě bych chtěla podotknout, že mám mastnou pleť, jo, mastnou, spíš smíšenou pleť, která se mi sice jako díky péči teď už tolik nemastí, ale mastí se mi pořád a už jsem ho teda několikrát použila a úplně bez problému, takže ho můžu doporučit i právě smíšený pleti. Nemůžu říct úplně mastný, jo, to je zase jiný level, ale smíšená si myslím, že si to může dovolit. Takže pokud scháníte make-up, který je opravdu lehoulinkej, na pleti není cejtit, nedělá vám tam žádnou velkou krycí vrstvu, ale spíš jenom sjednotí, určitě vyzkoušejte tenhle ten. Do komentáře mi napište, jak na vás tenhle ten make-up působí, pokud ho máte, tak jak pracuje na vaší pleti. Mějte se moc krásně a já se na vás budu těšit zase příště. Čau.